Sdílená bolest je bolestí poloviční a sdílená radost je radostí dvojnásobnou. Michal David a Martin Michal o nejtěžších chvílích v životě. Za 3 dny nám bylo oznámeno, že je konec. Já teda na rozdíl od vás jsem to dítě nestratil, jsem šťastný, že to mám za sebou. Ta moje vzpomínka na moji dceru ke konci je prostě hezká. Café Barrandov. Poprvé ve čtvrtek ve 21.20 na Barrandově.